Takže zdravím lidi, dneska si zahrajeme Rivals a dneska bych si dal 1v1, vidíte, že mám 14 winstreaků a chtěl bych tady zkusit pušnout na 1000 eliminations, protože docela se blížím k půlce toho, abych měl gold wrap na Assassinse. Pokud se vám video bude líbit, tak zanechte like, odběr a můžeme se vrhnout na ty 1v1. OK, takže tady máme 100 borce, abych dal arénu. OK. On dává doxy, ale je arena, let's go. Bereme si Assassinku, slingshot, sight a molotov. Já bych šel tady nahoru, tudy. Možná si po téhle hře změním jak se to jmenuje? Tak já to řeknu potom. Teď si nemůžu bohužel vzpomenout, omlouvám se. OK. Tak ten mi dal. Tak ten je hodně dobrý, tak asi sniperku. Tak to, no, to se celkem bojím, ale mě celkem dává. OK. Teď budu radši mířit, mi teda víc míření. OK. OK, proč mi to nepřibylo, nevím. Let's go! OK, 1-1. Docela jsem nervózní, byl jsem nervózní při tom prvním kole. OK. OK, let's go. Brospramer. Ja. Proč si nevezme taky Assassinku, to by mě zajímalo. Když si myslí, že jsem spamer, tak proč si nevezme Assassinku, za kterou bude spamovat. OK, nice. Ale prostě vidíte tady to uprostřed samozřejmě, teďka nevím, jak se to nazývá, vám to potom ukážu. Samozřejmě v lobíčku si to změním, protože to bílý se mi moc nelíbí. No, OK, teď mi dobře vysmoval. OK. Neva. Teď ho dáme. OK, já už možná znám jeho strategiku. Tak ne. On vždycky mění strategiku, to je chytrý. OK, teď by měl mít low a let's go. OK. S tím miss. Ještě 65 smrtí jeho za Assassinku a jsme v polovině. OK, tady to vidíte nalevo, Assassin Rifle Contract. OK, máme to. A já jsem si chtěl změnit crosshair, protože tenhle se mi moc nelíbí. Kdybych si ho možná trochu zvětšil, otočil o 40 stupňů. Já moc nevím. Já moc jsem v tomhle se nevyznám. Dám 45 stupňů. Ok, 45 stupňů, to je úplně rovný. Doufám. Ok, tak. Takhle. Takto. A to bude asi všechno. Celkem tohle se mi líbí. Ohodnoťte sami, jestli se vám tohle líbí. Mně celkem jo. Máme 15 winstreaků, což je celkem dobrý. Chtěl bych dneska dát aspoň 20, takže dám si ještě 5 her. Ještě musím zabít dost lidí, jako no.
OK, můžu se na další hru vrhnout. Má tady nějaká. Aj. A ten má hrozný skin. Nějakýho kostlivce. No, divný. OK, já bych dal arenu, nebo... OK, asi arena. Asasoutka, slingshot. OK, tohle je moje základní. Samozřejmě na tady toto. Já si ho možná potom ještě trochu zmenším, jako to je moc velký za mě. Za mě toto, jako jo, není to špatný. Já si ho ještě změním, ale ten crosshair nevypadá moc pro mě dobře. Jako takhle je dobré, jo. Jak takhle mě jdeš s tím. Koukejte. Takhle je docela velký. OK, teď jsem dost ho myslel. Tak to jsem se strapnil dost, jako podle mě. Tak pojď. OK, let's go. Fuha, OK, ten je možná lepší než tam ten 101. Ten je docela, nevím, no, ten je možná horší, no. Pro mě je horší. You hack? Já nehackuju. Já spíš jsem lepší za Asasutku, víš? OK, on měl jedno, ježišmarja. Jak si myslíš, že hackuju, ale přitom... Najednou si vzal stejný loadout jako já. Co si myslíš, že je dobrý? Teda, že jsem dobrý. Má úplně stejný loadout. Má Asasutku, slingshot, kosu a molotov. Teď si možná myslí, že jsem ty vole slingshot bavaj. Ne, to zase nejsem jako tak dobrý. Tolik dobrý zase nemůžu být jako. Lepší než slingshot bavaj určitě ne. Pokud neví, kdo je slingshot bavaj, tak nemůže prostě hrát Rivals. Ne, může, ale prostě měl by ho znát, je to nejlepší hráč v Rivals. No, nejlepší. Možná je nejlepší, možná ne. OK, ale ten je hrozně... Ten je lepší než tam ten, no, minulý. A má ještě stejný skin, on má stejnou Asasutku a stejný slingshot. Hele, tady trochu doufám, jakože bych možná prohrál. Jako ten celkem válí. Ten se toho nebojí, že jo? No tak jako... Je takový stejný jako já, když jsem hrál minule. OK, let's go. Další hra vyhrána. Pay to win nuggle. OK, toxic. OK, zatím to vyhráváme, což je dobrý. To máme tady nějaký obrce. Ten má normální skin. Jo. Chápu. Úplně normální samozřejmě. 94, jo. Jestli ho bude pay to win, tak ho dám. Ne, že bych ho nedal, i kdyby byl pay to win, ale pay to win borci nejsou moc přátelský. No, přátelský. Že jsou prostě pay to win jako já. Ale já používám samozřejmě slingshot jinak. Tak ten mě teďka dal. On se úplně ke mně přiblížil. Tak tohle já nikdy nenávidím. Ale mám lepší aim než on, takže jsem ho hned dal. Tak to nevím, jestli dá borec. On docela... Teďka tady lidi... Komu, tak teď se objevil úplně za mnou zádama. Tak teď jsem seleko. Ten se seleko. Ten teďka mi dá, no. Jsem dead.
Kdybych věděl, že je za mýma zádama, tak bych ho možná dal. No, jako nevím, jako. Se tam úplně objevil. Kamo, ale prostě on je úplně tajný, on se všude objeví a ty to prostě nečekáš. Ok, ten je trochu lepší, no, toho se bojím hodně. Pomoc, lidi. Ale kam, on... Ok, kam. Ale prostě samý zádička. Bude možná lepší tady použít katanu za mě. Použiju samý lidi? Vůbec. Kamo, on se strašně přibližuje. Hej, já asi neberu slingshot, já si beru revolver. Slingshot jako teďka jako musí být moc dobrý. Já se ho bojím, Jeden hit. Ještě jeden, let's go. OK. Já jsem to dal. Teď bych se ho neměl bát, samozřejmě je 94. Jestli by mě porazil, tak bych se úplně zasmál. No, zasmál. On by se mi vysmál. Easy. Na začátku jsem trochu doufal, no. Teď to dáme. Ne? OK, easy, no. OK. Let's go. 17 winstreaků. Zatím to jde po másle. OK. Máme tady... Má celkem normální skin, ten co. Kdybych neměl Robuxy, tak je celkem dobrý podle mě. Se mi líbí. Oh. Oh. Jo. Čau můj winstreaku. Vidíte to? Ten level? Vidíte to? Vidíte to? Proč jsem si vzal medkit? Já jsem takovej. To je jedno. Let's go. Kam, tak teďka to bylo úplně na míle. Teď jsem se toho bál. Teď si neberu samozřejmě medkit. OK. Teď jsem ho dal bez revolveru. Dal jsem mu jenom asasokovat tak katanou. Hele, on mě nečekavej. Mě nečekavej vždycky. Prostě nevíš, co vždycky udělá. OK, let's go. 3-0 zatím. Že je to 145kovej, tak ho zatím dávám, to se divím. Ale zase level není všechno, jo, hele. Samozřejmě, to je pravda. Level není všechno. Co tady napijem? Jdu takhle zádička. Let's go. Dali jsme ho, což se divím. Fuha, 18 winstreaků, OK. Tady samozřejmě myslím, že zbavaj, nevím, proč má stejný skin jako já. Vůbec jsem ho neokopčil.
Rivals, Rocket Dominik, možná Čech, nevím. Ten má už... OK. Zajímavý. Proč se nenačítá hra? Haló? Už. Jako zajímavý, no. Má ale věc za Robuxy. Ano, jako skin dobrý. Dobrý. Já chci zkusit splash, mě to zajímá. A ty sniperku zkusit teďka. Vážně bych rád zkusil sniperku. A samozřejmě pokud víte, tak používám flashback. A pokud nevíte, tak jsem dneska dal... No, to asi nevíte. Ale dneska jsem dal God wrap na krásně flashbanku, což mě překvapilo. Ok, dal jsem ho. Prostě gold wrap. Chtěl bych ho ale na Assaultce víc. I'm cooked. No tak to se ještě, no. Jsi hodně cooked. Je v pohodě s Wi-Fi, no? Oh. Oh! Ok, pay to win, to jsem nečekal. No brácho, mě to nevadí, že jsi pay to win, ale... Já se nebudu brát nějaký pay to win věci. I'm sorry. Ty budeš toho litovat. OK. I'm sorry. Revolver je prostě... You are too good. No tak jasně, že jsem dobrý, ne? Co si myslela? Jsem špatný jak ryba. Proč jsem řekl ryba? Nevím lidi, ale jedno. Borec si kouk. Jestli mi poukazí tenhle win streak? No, nevím na co mám na to říct. Co dělá? Halo, lidi? Je v pohodě? Je v pohodě? I give up. Okay, no. Plus skin case 2. Ne, radnou člověku masená. OK, tak tohle bylo easy. GG's, no. OK, konečně se blížíme k 20 ministrýkům, a jestli to teďka prohrou, tak končím. OK. Jako nevím, jestli bych se ho měl bát, jako. Vypadá jako takový frontman. No, tak to bych se nemusel bát. Proč se změnil na kontrolera? Haló? To ne. Proč se změnil? Já nechci, aby se hrál na kontroleru. On tam má auto shoot. Což se mi moc nelíbí. OK, tak to jste nikdo neviděli. Já jsem se flashbanknul. Super. Fakt super. OK, tak to jsem cookit. To jsem cook. No OK. Budu používat sniper, katanu. Kámo, tak to jsem cook, ne? Nejsem cook. OK. Když budu používat katanu, tak to možná bude lepší. Myslím, když budu mít nabitou katanu. OK, já jsem cookit lidi, jsem cook lidi. Jsem cookit. No OK. GG můj win streak. Já prostě nesnáším autoshoot. Ach jo, proč bože. Proč autoshoot? Kámo, on je nečekavý prostě.
To něho nevíš, jestli... Jo, on má aimbot, to jde vidět, on má aimbot. To jde vidět, on má aimbot. To jde poznat. OK, nice. A to jde vidět, on má na kontrolu aimbot. A to přímo viděl. Tak na mě mířil prostě. On viděl, kde jsem. To bylo blízko od heady. OK, let's go, no, katana. Ale já se ho celkem teďka bojím, tenhle je nejlepší ze všech. Co jsem teďka dával. Já jsem možná kuk znova. V tomhle kole. A nevím kde. Kde je borec? On jde z jaký zádička? Let's go. Ale on šel jaký záda, kámo. Jsem to vůbec nečekal. Tady se mi stalo to, že jsem se flashbanknul. On možná půjde znova záda. Já nevím. A let's go. Hnedka snipe. Jo, dobré. Hnedka snipe, což je dobrý. Tak já nevím, kde je. Už vím, kde. Já použiju katanu. Tak to se možná koukit. Oh, let's go. OK, nice lidi. Dali jsme to docela dobře, takže pokud se vám video líbilo, zanechte like, odběr, zvoneček a zatím čau.